Přátelé, kamarádi, vítám vás u našich dalších motoplků. Ani vlastně nevím teď zrovna přesně, kolikátý máme díl, ale to asi není tak důležité jako to, že tady máme dalšího hvězdného českého motocyklového závodníka. Máme tady Kubu Konfejla, ahoj Kubo, který nás navštívil tady u nás v Genezi ve Zlínské prodejně. A budeme si povídat o něm, o tom, jaký je to závodit v seriálu Mistrovství světa, jaký to je skončit vlastně náhle z ničeho nic v 26 letech a o tom, co a jaký plány má do budoucna, co bude dělat. Takže užijte si to, dejte si kafe a já myslím, že zase tyhle motoplky budou hodně úspěšné a budou se vám líbit. Kubo, ahoj, ještě jednou, rád ahoj. Tě vidím, jsem rád, že jsi k nám dorazil. Nemáš to daleko vlastně, protože jsme ve Zlíně, ty jedeš z Hodonína, tak to máme kousek. Jsme vlastně oba dva teď takový Homoraváci, byť já jsem náplava jihomoravská teda, ale tak ty jsi rodák, že jsi z Kyjova původem. No řekni mi, já jsem se samozřejmě tebe zajímal, díval jsem se na tebe v televizi jako fanoušek v době, kdy jsem netušil, že si spolu budeme takhle povídat. A zaujalo mě hrozně z těch tvých úspěchů, který vlastně na té motorce si měl a jsou fakt jako podle mého soudu veliký. Já si myslím, že patříš mezi tak ty dva, tři naše nejúspěšnější historické závodníky. Karel Abraham, ty, Franta Šťastný, Lukáš Pešek. Někde tak se to asi motá. Nechci to měřit, že to se asi ani nedá. Ale v každém případě si udělal prostě díru do světa tím závoděním. O tom není sporu. Ale já se chci vrátit na začátek, protože jsi kluk z Kyjova, kde jsi odkojený Slivovicí a Vínem, tak jako napůl, řekl bych. A v 16 letech vyhraješ Rookies Cup. Přátelé, Rookies Cup je soutěž pro nejtalentovanější závodníky světa, kteří vlastně závodí všichni ve stejných podmínek, budeme se o tom bavit. A tady náš Kuba to vyhnal. To jako podle mého soudu, tak jak to vidím, je obrovský úspěch. A jak se to jako stane? Jak se kluk v Kyjově rozhodne, že bude závodit na motorce a ještě v tom bude dobrý? Co tě k tomu jako přivedlo? Tak ještě jednou dobrý den, ahoj. Děkuju za krásná úvodní slova. Vlastně stane se to tak, že můj otec, když byl mladší, vlastně když mi bylo nějakých 5 let, tak on v den svých narozenin prodal motorku, protože chtěl mámě udělat radost. A měli jako udělal radost tím, že přestane jezdit? Že přestane jezdit, jasně. Protože se o něho bála. No, ale udělal radost mě a koupil vlastně den, kdy on prodal motorku, tak synovi koupil malou krosku. A tím, že jsme měli... A tím tu maminku jako potěšil, že prodal svoji motorku a dal synovi motorku, to je podle mě pro tu mámu stále ještě horší. Ne? Možná to bude ještě horší, ale nevím, přesně jako, tak. Ano. Minimálně na dalších 18 let, nebo vlastně od 5, 13 let. Připravili bezesné noci na dlouhou dobu. Jako. Tak. No a ale mě strašně nahrávala ta skutečnost, že otec vlastnil kamionovou dopravu v té době a měl prostě přísun k té technice a měli jsme novostavbu na konci ulice a skoupil tam hromadu pozemků. Jo, dneska tam stojí, myslím, 7 nebo 8 rodinných domů obrovských, takže jsme vybudovali svoji vlastní ulici, no a tím, že měl prostě, jak říkám, přísun k válcům a k GCBčkám a tak, tak mě udělal malou motokrosovou trať. Takže já jsem měl vlastně to nejlepší možné zázemí, které jsem mohl mít. A vyrůstal jsem a vlastně na prvních závodech života v Českých Budějovicích, kde se nás sešlo asi 45 kluků na startu, tak jsem dojel třetí, byl jsem na pódiu. No, tam bylo těžké se vůbec kvalifikovat do toho závodu. No a tam si mě vlastně všimla italská značka, výrobce motocyklu, firma Polini, kterou miluju do dnešního dne. Jediné, co je škoda, takže nedělají velké motorky, silniční 120 a potom 4 takty. Oni se vlastně specializují na 2 takty. A hlavně na ty malé motorky, na ty minibajky. Přesně tak, že? Přesně tak. A oni si mě vlastně všimli, nějaký pan Ladislav Polák ze Strakonic a Pavel Gellner z Dačic. A vlastně ti se mnou šli, no, celou takto kariéru, až do nějakých asi 13 let, kdy už mě vlastně neměli co nabídnout, tak pak jsme byli donuceni s nima skončit, no. A co to znamená, že si mě všimli, jako co ti to přineslo do života, jako tak, vybavili tě technikou? Nebo? Jednak mě vybavili technikou, postavil se tým, jo, který jel jenom na mě. A hlavně ten... To jsme těch 6 roku? Ano. Aha. Vlastně já jsem od 6 do 9 let jezdil motocross, tam jsem dosáhl námraky tady titulu České republiky, ať už v dětském supercrosse či motocrosse. A to byla nejlepší škola. Prostě ten dirt, nebo jak se to řekne, práh a prostě motocross, si myslím, že je nejlepší průprava pro silničního nebo motocyklového závodníka.
No a právě ten Ladislav Polák, já jsem měl dvě motorky, jednu mě ladil táta, jednu mě ladil Laďa. No a ta jeho motorka vždycky byla prostě o level někde jinde. To byla motorka úplně z jináčí planety. No a já jsem vždycky tréninky a kvalifikaci odjel na té mojí. No a pak na závod jsem dostal to správné závodní náčiní a prostě byl jsem nechytatelný. To platilo hlavně teda v minibajkách. V roce 2000, myslím, to bylo 2005, když jsem vyhrál titul mistra Evropy. Takže ty jsi jel minibajky, jezdil z motocross, takže všechno, co s motorkou šlo dělat, tak, tak to jsi dělal, jakoby závodně. Ano, když jsem měl tu mezistanici vlastně, když jsem přecházel z motocrossu na minibajky, tak jsem jezdil rok v supermotárny. A tam jsem taky... A to všechno bylo v rámci toho jednoho týmu, toho Polini týmu. Polini, jakoby, pořád, no? Přesně tak. A oni to i financovali, nebo to se financoval tvůj táta, nebo nějak se to skládalo? To se skládalo, to bylo něco oni, něco my. Měli jsme super prostě tam podmínky vyjednané. A tak jsme se bavili, no. A vůbec jsme nevěděli, že vlastně bychom to někdy mohli dotáhnout do mistrovství světa. A my jsme se o tom nikdy nepovídali, jo. Otec si myslím, že mě utvářel skvěle, jakožto prostě mladého sportovce a že přesně věděl, co potřebuju. A dával do toho všechno, celá rodina, takže obrovské dík. O to víc mě to teďko mrzí, že jsme prostě byli donuceni skončit. A myslím si, že jsem to měl prostě skvěle nastartované už od začátku. Prostě dávalo to celé hlavu a patu a přesně věděli, co se mnou mají dělat. No. No a ten, vy jste si dali, nebo oni dali i nějaký cíl, kam vlastně by tě chtěli dostat? Mm-hmm. Bylo tam někde ta vize nějakého mistrovství světa, nebo kam se oni dívali tady ty tvůrci toho týmu? Tak já jsem to nikdy neviděl. Já jsem to nikdy neviděl, protože jako já jsem obrovský ambiciózní člověk, ale vždycky jsem viděl reálné cíle. Jsem strašný realista. A zároveň optimista. No a otec mě tam třeba viděl možná, ale nikdy se o tom před mnou nezmiňoval a nechali jsme to tak nějak plynout. A jako nedlačil na tebe? Ne, vůbec. No a pak vlastně, protože my jsme sousedí s Otto Krmíčkem, ten pán má dneska 90 let a je to nejlepší kamarád Haralda Bartola. A Harald Bartol je bývalý majitel KTM týmu v mistrovství světa. Ještě když jezdil Hiroshima Yamaha na 250 a vlastně v éře nebo dob za dob dvou taktů, tak Harald Bartol prostě to byla největší figurka jakoby v MotoGP paddocku. No a právě tady ten Otto Krmíček, který vlastně jemu končí zahrada a nám začíná dům, tak my jsme sousedé a on mě potom ladil 120. No a měl konekci na Haralda a ten mu řekl jednoho dne, prostě zkuste toho vašeho Kubu přihlásit do Red Bull Rockies Cupu, třeba to vyjde. No a on mě tehdy studoval na trati, protože vlastně musíš projít, pokud chceš, že ten Red Bull Rockies Cup tím výběrem, tou selekcí, to tehdy bylo ve Francii na Paul Ricardo. Tam jsem se vlastně nedostal, to bylo někdy v roce asi 2006 a potom 2007 jsem se dokázal dostat mezi myslím 20 nejlepších kluků z celého světa na Sachseringu, tam mě vlastně pozoroval okolo tratě ten Harald Bartol, no a tehdy jsem se jim líbil, jo, to nezáleželo jenom na něm, ale i na Petrovi Cliffordovi a na Gustlu Auingrovi a na dalších lidech, no a jim se líbilo prostě práce se spojkou, stopa, všechno, rychlost a tak, časy. No a takže jsem se tam potom dostal mezi těch nejlepších 10 a těch 10 vlastně potom následující sezónu startovalo s nejúspěšnějšími 10 lidmi z předchozího ročníku, takže vlastně každý rok tam bylo 20 nejlepších talentů. Rozumím tomu a tam do toho výběru vlastně se může přihlásit kdokoliv a, a když se to testuje, ten talent vlastně toho závodníka, tak dostanete stejnou výbavu nebo jak to tam funguje? Ano, přesně tak, tam jsou jednotné motorky. A jsme rozděleni do skupin a vždycky bylo na trati, myslím, 7 nebo 10 jezdců, víc ne, aby oni si to mohli zaznamenávat. A tak to prostě probíhalo 2 dny, jsme jezdili, já jsem tam najezdil třeba 20 kol za ty 2 dny, jo, takže opravdu prostě tam jdete na trén na chviličku a hned z ní sjížíte. Takže se tam nenadřete, ale musíte ze sebe vydat maximum. No. A těch lidí, těch zájemců je tam mraky, oni vlastně vybírají před tím výběrem vyloženě kluky, jestli mají zázemí a dívají se na ně jakoby komplexně. Jo. Proto oni opravdu ty kluky chcou dostat do MotoGP paddocku a dostali a
vychovali už pár mistrů světa. Počkej, takže já se do tohohle chci právě zastavit, ten rukiska, mně to přijde jako hrozně dobrá věc, že maličko díky Schubertu o tom něco vím. Takže ty jsi měl 15 roku, když se tam dostal, 14-15, jestli to tak správně vidím. Takže vlastně v ten moment si skončil s kariéru s Polini a s tím týmem, jestli to chápu správně. Přesně tak. No. To vlastně oni řekli, dobře, tak vám ho předáváme toho Kubu a teďka vy v Rookies Cupu dělejte, co umíte. Ten Rookies Cup, jak to tam funguje? Tam je vlastně to je pod, všechno pod hlavičkou Red Bullu, ano. Je to tak? Jak ten život tam funguje? Tak jestli nějak bys to mohl rozvést, že to mě fakt zajímá. Přijde tam 15. kluk, jako musí říct doma v Kyjově, tak já jdu mami, ahoj. A jedeš někam do světa. Ano. Musíš se nějak domlouvat, musíš se nějak učit. Tak. Jak to tam chodí? Tak, přesně jak říkáš, chodí to tam tak, že vlastně všechno máte zadarmo, všechno máte hrazené. Máte hrazené ubytování, máte hrazenou motorku, výbavu, všechno. Jediné co, tak ten rodič se tam s tím klukem musí nějak dostat. Jo, takže a to tam karavany, kde je sídlo toho? V Salzburku nebo? Ne, vždycky my jsme nejezdili, my jsme nikde netrénovali spolu, nikde jsme nebyli, jak v Dukle třeba nebo nic takového, takový spolek tam není. Jezdili jsme od závodu k závodu. Žádné testy jsem nekonali, jediné testy, myslím, před sezóní tam byly. Počkej, takže to by oni řekli, dobře, my tě vezmeme. Od závodu k závodu. Přijeď a jdeš na první velkou cenu a jdi závod. Přesně tak. Jo, a ty musíš trénovat během roku, jak chceš. Jo. Aha. Dělej si, co chceš. A prostě, já nevím, 20. dubna buď na závody v Cherezu, na jihu Španělska. Jo, dojedeš na závody a v ten moment prostě nevidíš na 2 dny nebo na 3 dny svou rodinu, protože oni si tě vezmou a ty tam si trávíš prostě 100%. Oblečou si tě, připraví, všechno tak, jako nachystají. Úplně všechno. A jak se domlouváš, jak je to s jazykem i třeba? Anglicky, tam byla vlastně jeden jazyk, prostě angličtina. Bylo tam spoustu vždycky španělských kluků, ale takový ten úřední nebo ústřední jazyk, nebo jak se to řekne, byla angličtina. A já jsem naštěstí prostě měl dobré základy, takže jsem si vždycky, první to bylo těžké, jakoby, jo, protože jsem si nevěřil, jestli to říkám správně a to, ale prostě během roku třeba jsem si na to zvykl a úplně bez problémů jsem s nima komunikoval a bylo to hrozně zajímavé období mého života. Byla to skvělá škola, 2 roky prostě v Red Bull Rookies Cupu mě dali hrozně moc a potom mě trošičku štvalo, že vlastně se o mě nikdo nestaral. Ty roky, co jsem rostl v mistrovství světa, tak jsem neměl žádného svého osobního kouče, který by na mě dohlížel a říkal mi, co mám dělat, ať už fitness trenéra nebo prostě psychoterapeuta nebo to. Ale postupem prostě času jsem se obklopoval takovýma to lidma, protože jsem věděl, že jsou důležití. A právě v tom Red Bullu jsem to viděl, že je to nesmírně důležité. Takže tam byla jakoby příprava. Příprava nějak? Přesně tak. A jako individuální, nebo jako to už v celku, v partě. Aha. A oni tam normálně dokonce tam byl zavedený takový bodový systém a oni i prostě, měli jsme tam Michailu, která na všechny ty kluky dohlížela, jak se chovají, jo, protože víte co, 14-15 let, kluci v pubertě, jo, a bars, kdo jako tam divočina, prostě divočina velká, takže tam byl normálně bodový systém a každý den jste museli nosit jináčí trika, museli jste zdravit, jo, a hezky se chovat, prostě nějaká ta etiketa a tak. A já jsem vždycky byl teda naštěstí v tom žebříčku, vždycky vlastně večer, ona tam dala ty body udělené za ten den, jo, jestli jsme jakoby, jak jako působíš, jak, jo, jestli jak se chováš dobře, přesně tak, no. Reprezentuješ, jo? Ano, to bylo hrozně zajímavé. A potom tam byla vlastně i ta příprava, jakoby, ta praxe je teorie. Teoretická příprava vždycky vlastně s Gustlem a Oingrem v Podstanem. On se nás vždycky vzal a prostě tam byla obrovská taková televize a monitor a různé tabule, kde nám prostě kreslil stopu a popisoval, jakoby, co máme dělat na té motorce. A jakoby bylo to hrozně zajímavé a myslím, že mě to hrozně dalo a hrozně mě to bavilo. Mě baví se učit celkově a hlavně ten všichni ti lidi v tom Red Bull Rookies Cupu, to byly obrovské kapacity, legendy prostě a myslím si, že nám prostě, že oni do toho dávali maximum. A vy jste měli i třeba teda teoretickou přípravu, jasné, ale i třeba fyzickou přípravu nebo školu nějakou, učili jste se dějepis, zeměpis nebo... Jak jste to řešili se školou třeba? To ne, já jsem vlastně do školy chodil, když jsem mohl, ale naštěstí
jsem se vždycky snažil vycházet s učitelama, takže oni mě vlastně vycházeli vstříc a byli jsme domluvit s ředitelem, že prostě budou mě třeba 150 zaměškaných hodin za pololetí. A vždycky jsem to musel prostě dohnat, jo, tu českou školu. Nějaký, tak. Takže v tom roky skalpu tam nebyla výuka jakoby taková, vyloženě zaměřeno všechno na to ježdění. Tak, přesně. Ono to vždycky probíhalo vlastně jenom pátek, sobota, neděle, jo, takže v podstatě to bylo vždycky jenom o víkendu, no. V rámci pořádání právě MotoGP. No a jak se stalo, že jsi to vyhrál, prosím tě? Já to fakt považuji za obrovský úspěch, protože podle mě tam bylo 20, jak říkal, 10+10, takže 20 nejtalentovanějších kluků, který ten Red Bull někde prostě po světě našel a teď se závodili mezi sebou. Tam byli vlastně vždycky nejtalentovanější kluci za ten ročník z toho daného státu. Jo, takže prostě vybírali se ze Španělska, z Itálie, prostě to byli ohromně rychlí kluci. Já sám jsem to nechápal, ale jak jsem dokázal s nima držet krok. Já jsem hrozně rostl tehdy a prostě první rok jsem se rozkoukával, skončil jsem 8. až 9. Vlastně my jsme měli stejný počet bodů s Florianem Marinem, s jedným Francouzem, který do dnešního dne jezdí superbajky hodně dobře. No a já vlastně v tom roce, když jsem vyhrál Red Bull Rockies Cup 2009, myslím to bylo, tak jsem tam měl obrovskou konkurenci. Louis Salom tam se mnou jezdil. Jo, který vlastně dneska už mezi námi není, Danny Kent, který je mistr světa, jo, D-Day Beach, který jezdí americké superbike a vyhrává, takže tyto všechny kluky jsem dokázal porážet. A ještě zajímavý byl ten příběh vlastně, jak já jsem se stal tým mistrem, tak na závodech Mugello v Itálii, to byla polovina vlastně sezóny a já jsem ztrácel na toho Sturlu Fagerhauga, Nora, tehdy asi nějakých 70 bodů, jo. A tam vlastně jsem se poprvé postavil na pódium v Mugello, jsem dojel, myslím, druhej. Já jsem dokonce vyhrál, nevím. Myslím, druhej. A to mě hrozně nakoplo a od té doby jsem nesel zase z pódií, jo. A vlastně poslední dvou závod se jel v Brně, v sobotu jeden a v nedělu druhej. Ten sobotní jsme oba dva tak nějak prostě promrhali, nebo jak to říct. Já jsem skončil, myslím, 7. a on 6. No a v neděli to finále vlastně tam se rozhodovalo vlastně bodový rozdíl mezi mnou a Sturlou před tím posledním závodem. V tu neděli byl jeden bod, on byl o jeden bod přede mnou. Takže vlastně kdo jakoby vyhrál, kdo porazil, tak je vítěz Red Bull Rockies Cup. No a ten nedělní závod byl neuvěřitelný. To byl úplně jiný závod než ten sobotní. Tam prostě my jsme dominovali, my jsme se tam předjeli. Pořád jsme bojovali od první místo já a on prostě, vlastně ten Peter Clifford, který to i komentoval, tak on to spočítal a tam bylo 107 předjetí. 107 předjetí mezi Kofilem. Za jeden závod. Já to bylo neuvěřitelné. To prostě každou zatáčku se tam přelívalo a ti kluci za náma asi nechápali, co se prostě tam děje, jo. Protože my jsme si nedarovali ani milimetr na té trati. A to byl jeden z nejhezčích závodů, na který vzpomínám, na který vzpomíná strašně moc historiků a prostě lidí okolo mě. A tam jsme si to hrozně užili a to vlastně, to vítězství v tom Brně, to mě nastartovalo celou kariéru potom, jakoby, nebo otevřelo dveře do toho velkého světa. No a navíc ještě v Brně, vlastně jako doma. Já nevím, jestli Brno chápeš jako domácí trať. Určitě. Jo, tak to, určitě, fakt, to byl bonus, že? Navíc k tomu ještě. Neuvěřitelný. No tak blahopřeju ještě opožděně k tomuhle úspěchu. A, no a teď mi řekni, dobře, tak vyhrál jsi, to znamená, když se na to podívám zvnějšku, tak jsi vlastně nejtalentovanější mladý jezdec na motorkách v roce 2009 na celém světě. Ano. A teďka očekávám, že vlastně by o tebe měla být nějaká rvačka mezi továrními týmy, nebo něco se děje dál. Jakoby. Tak. Co tím vlastně se stane, když to přesně tak. No vlastně stalo se tím, že můj otec musel donést na stůl hromadu peněz, obrovskou hromadu peněz, x milionů korun, a vlastně musel mě zaplatit sedačku mistra Šisa. Já my jsme měli nějaké své sponzory, ale to byli malí sponzoři. A největší problém můj byl ten, že já, když jsem nastupoval v tom roce 2010 do mistrovství světa, tak zrovna zkrachovala KTMka. Nebo prostě se rozpadl ten tovární tým KTMky. Mm-hmm. To se nikdy nikomu nestalo, to se stalo jenom mně. Jo, když vlastně to potom vyhrál pár let na to Kaja, tak ten vlastně nastoupil do nejlepšího týmu v mistrovství světa, jo. Jezdil tam s tím Salomem a ještě s kýmsi, možná s tím Danikem, nebo nevím, jak je tam měl.
tehdy týmové kolegy. Ale já když jsem vlastně šel do světa, tak jsem to měl o to těžší, že vlastně ta KTMka skončila. No. Když já bych zkusil použít nějakou alegorii třeba s fotbalem, kdy vlastně, když je prostě mistrovství světa nějaký junioru nebo někoho, tak tam je prostě 1000 scoutů a prostě si je rozebírají a tam ty Manchester United a Barcelona stojí ve frontě. Tak bych čekal, že ty v Brně dojedeš a že už tam stojí kluci z Yamahy a z Hondy a nevím od někud a řeknou, hele, pojď k nám, Kubo, peníze nepotřebujeme, hlavně pojď nám, jestli by seš nejlepší jezdec. Říkáte to správně, ono to tak funguje v tom fotbale a dneska už to funguje tak i v motorkách, v tom MotoGP, ale tehdy tak nefungovalo, protože nikdo v podstatě nevěděl, co Red Bull Rockies Cup, oni nevěděli, jestli ti kluci, ti vítězové toho Red Bull Rockies Cupu, jestli mají na to prostě držet se mezi tím Terolem a těma, co tehdy jezdili 125, a Espargaro a tady tihleti, co tam byli, jestli my jim dokážeme konkurovat, tím mladí talenti, jestli to dokážou. Dneska už se ví, že ano, a dneska, když někdo vyhrá Red Bull, nebo je třeba v první pětce, tak ano, ty týmy si to rozebírají, ty kluky, a vidí, že jsou to talenti a je o ně rvačka, je o ně zájem, jo. Ale tehdy to tak ještě nebylo, protože se o tom tak nějak, ne že nevědělo, ale nevěděli, protože já jsem vlastně vyhrál, myslím, to byl druhý nebo třetí Rockies Cup v řadě, no. Jo. Takže vlastně pro tebe to tím skončilo, v Red Bullu řekli, tak děkujeme, Kubo, tak. Bylo to fajn, ano. A už běž do světa, jo? No, další věc, ano, přesně tak, další věc, co se stala, tak vlastně my jsme měli ve smlouvě to, že vítěz toho Red Bull Rockies Cupu, že oni ho musí někde uchytit v tom světě, zadarmo, jo, že všechno zaplatí Red Bull a KTM, no jenže prostě v mém případě tehdy, navíc tam bylo i jeden bod v té smlouvě, kterou jsme podepsali, my jsme ji museli podepsat, my jsme byli donuceni ji podepsat, pokud chceš prostě jezdit Red Bull Rockies Cup, tak musíš podepsat tady tyto papíry. Tam bylo i to, že po dobu setrvání toho daného pilota v paddocku MotoGP, tak navždy bude prostě podporovaný nebo brandovaný sportovcem Red Bullu, jo. No a to taky prostě v mém případě neplatilo, jo. Po dvou letech vlastně ode mě odešel Red Bull z nepochopitelných důvodů, jo. Byli tam kluci, já jsem byl nejrychlejší sportovec, brandovaný Red Bullem, tehdy v té době, protože jsem jezdil okolo 10. 15. místa, jo, nebo 10. 20. třeba řekněme, a měl jsem výsledky dobré, ale prostě byli tam další kluci, kteří třeba ten Nor nebo prostě Španěl, Ital a tak, kteří taky měli helmu celou Red Bullu, ale prostě měli horší výsledky a pokračovali s nima. Jo, a na mě se potom tady ten český Red Bull. A může v tom rád roli nějak ten trh, jako jak se říká, že prostě velký země mají víc možností v tom? Ne, to by nemělo, protože tam to vlastně rozdělovala ty peníze centrála, jo, která vlastně sídlí v Salzburku, v Rakousku, a ty peníze nebyly české, to bylo prostě z centrály, to brali ty peníze, takže mě tehdy, já jsem se doslechl, že prej tam nefungovala chemie mezi mnou a českým Red Bullem, jo, který sídlí v Praze a který mi nikdy nedal žádné jakoby pokyny, co mám dělat, nebo jakoby jak se mám chovat, nebo to, takže ono, když se podíváte, tak všichni ti Red Bull atleti jsou v podstatě opičky, které prostě se musí nějak chovat podle nějakých těch kritérií a toho, což chápu, jakoby jo, koho chleba již toho píseň zpívej, ale na druhou stranu zase je to velká komedie, no už dneska tady tohleto. Vraťme se na ten vlastně začátek teda té tvé dospělé kariéry. Říkáš, že táta musel přinést spoustu peněz. To znamená, že vy jste si našli aktivně nějaký tým a řekli jste mu, hele, my bychom za vás chtěli jezdit, a oni řekli, dobře, když dáte tuhle částku, tak Kuba tady může strávit sezonu nebo dvě, tak nějak to probíhá? Nebo? Tak, přesně tak. Jo? No. Vlastně ta smlouva se obnovuje po každém roce, ale funguje to přesně tak, že prostě zaklepeš na dveře u nějakého týmu a oni ti řeknou, OK, tak za tady těchto podmínek, ty jsi takový a takový talent, ty pro nás máš takovou a takovou hodnotu, takže prostě dones třeba na stůl, já nevím, 450 tisíc euro, můžeš za nás jezdit. Jo, tehdy se zjela, nevím, 17 nebo 18 závodů po celém světě. Jo, my ti dáme mechaniky, techniku, ubytování, všechno ti budeme platit, ale musíš zaplatit tady ten budget, tomu se říká budget, který musíš přinést do toho týmu. A jakmile prostě jednu splátku nezaplatíš, tak prostě nejedeš. Tak to tam funguje.
Dobře, no a takže vy jste teda ty peníze sehnali a chci trošku pokročit v té kariéře. A začal si jezdit tehdy ještě 125ky vlastně, to ještě mototrojky nebyly, je to tak? Ano. Jaký to bylo? Byl to velký skok? Že v tom Red Bullu to jsou jaká, to jaká taky, kubatura? To byly taky 125ky. No a je v tom rozdíl potom ten obrovský. Přechod? Vlastně z Red Bullu rokyská půzí jsem se dostal do světa, tak jsem jel vlastně u Němců. 2010 sezonu s Tyrkem Heidolfem a měl jsem tam Japonce, týmového kolegu a to jsem měl na aprilce. A ta aprilka fungovala úplně jinak než ta KTMK z Red Bull Rocky Scapu. Sice to byl taky dvouták, taky to byla 125, ale ta motorka byla třikrát tolik a prostě všechno, dokonalejší gumy a pérování a všechno bylo prostě mnohem lepší. No a potom jakoby přechod z dvoutaktů na čtyřtaktů, tak to je vesmír, to je prostě tak strašně obrovský rozdíl, že si to nikdo nedovede ani představit, to je nebe a dudy, no, to je prostě ta dvoutaktní motorka, vyžaduje úplně jinačí jízdní styl, musíte být strašně přesní na tom dvoutaktu a podřazování a všechno. A na dvoutakt celkově je prostě mnohem složitější jezdit, musíte si dávat strašný pozor na plyn, jo, tam prostě každý milimetr otevření plynu vás může katapultovat prostě, jo, dostat Highsider nebo něco přesně, takový, přesně tak, no, jo, tam to bylo na denním pořádku, museli jste si dávat aj bacha na to, jak vlastně ubíráte plyn, protože ty motorky byly tak vyšpicované, tam šlo tak málo paliva, že tak chudé to bylo, aby to prostě jelo co nejlíp, tak vytriskované, že jste nemohl třeba ubírat postupně, musel jste prostě buď on, anebo off, jo, takže z plného plynu jste musel udělat takto, jinak by se ta motorka zadřela. Jo, když se to zadře a nechytnete na spojce, tak zase prostě obrovský pád, takže jízda na dvoutaktu je mnohem náročnější než jízda na čtyřtaktu. Ale dneska musím říct, že vlastně i ty čtyřtakty jsou tak daleko, že je to hodně těžké, hlavně na té mototrojce se udržet, protože ta motorka je sice malá, ale je to taková malá bestie, která prostě má obrovský zátah od spodu. A v té zatáčce na těch malých pneumatikách, které vlastně nemají skoro žádnou přilnavost s vozovkou, jo. Nemají takový grip jak třeba šestistovka nebo ta GPčková motorka. A vlastně tam se to nevozí na té pneumatice, to vůbec nějak nefunguje, tam je to všechno prostě takové stiff, strašně tvrdé. A dneska od toho roku 2012, kdy se vlastně začínalo v mototrojkách, tehdy jsem měl Honda FGR, FGR byl rám a Honda byl agregát, tak od té doby uplynulo mraky let a ten vývoj šel strašně dopředu a tehdy to bylo vlastně jedno, jestli jsem zatáčce prostě udělal takto s plynem, jo, tam se nic nestalo. Podvozek to pobral a ten motor neměl takovou sílu. Dneska je to docela těžké nebo náročné, obtížné jezdit. Je to brutálnější. Je to brutálnější, mnohem brutálnější. Je to agresivní, jak prase ta motorka. To si nikdo nebude představit, prostě já jsem vyzkoušel nějaké šestistovky a litra, ale to je nic, cestovní motorka takto, jo, tisícovka litr, to je prostě, ze spodu to vůbec, spodek to nemá absolutně žádný, to vůbec nejede, ale ta mototrojka, to je prostě katastrofa, to je fakt těžké a myslím si, že je to dobře, protože jestliže dokážete projít tady touto kubaturí a tam se to naučíte, tady ty základy, které musíte prostě ovládat 100% a musíte to cítit tu motorku a všechno, tak potom můžete jít jakoby výš do těch šestistovek a dává to celé prostě smysl na to, takže asi je to dobře, že to tak je. A ty jsi někdy svezl na té závodní třeba motodvojce nebo na MotoGP, na motorce? Na šestistovce jsem měl párkrát na okruhu, asi dvakrát nebo třikrát a zkoušel jsem i motodvojku jednou v Brně, loni, protože jsem věděl, že chci jít výš a je to potřeba. No a takže jsem to vyzkoušel, no, motodvojku v Brně, jo. A ten skok je velký nebo ne z těch? Není. Já jsem se nejvíc bál té rychlosti, upřímně, popravdě. Té rychlosti a... Jako té absolutní, jo? Té absolutní rychlosti, přesně, jako? Co to umí, jak moc to dokáže jet, ale tam šestistovka jede z rohu mnohem míň než ta mototrojka. Ta šestistovka je fakt chcípla oproti mototrojce. A bál jsem se i trochu té váhy, hlavně vlastně v šikanách, jo, jakoby zvednout to z toho zleva doprava, jo. Mm-hmm. A
Mnohem míň se na té motorce nadřete. Ta, fakt jo? Ano, ano, mnohem míň. Je to takové všechno, mně to přijde pomalejší na té motorce, musíte být strašně rychlý, mrštný, prostě zbalit se a prostě vylehnout a hrozně na tom pracujete. Ta motorka je větší, tudíž to není tak náročné a na fyzičku. I přesto, že to jede víc, tak je to všechno takové prostě plynulejší, je to takové, taková větší duchna, no. Jo, není to tak závodní, jak tam od toho. A potom přeskod třeba do, úplně do toho MotoGP, tak tam je to, to máš představu, to, jestli to je ne. Taky hodnější motorka, nebo už je to no, oni říkají, brutálnější. Oni říkají, co jsem se bavil, tak to jako s klukama, s Jackem Millerem a s Mirem, Joanem Mirem, tak oni říkají, že ta MotoGPčková motorka, že jede sama, jo, že to je plné elektroniky a že prostě ono to vždycky jenom někam musíte nasměrovat, jo, ten úvodní signál tomu dát té motorce a ona potom nějak vyjede z té zatáčky. Takže nevím, já z osobních vlastně jako nejel zkušeností jsem na tom nikdy nejel, nikdy jsem na tom nejel, vůbec nevím, vůbec. Ale asi tam bude hodně velkou roli, tam budou hrát ty brzdy keramické, nebo karbonové, pardon, karbonové kotouče vepředu, které brzdí úplně neuvěřitelně a které musíte první trošku zahřát, ohřát, aby prostě začaly fungovat tak, jak mají. Já si myslím, že tam musí hlavně problém potom v tom zrychlení, v tom přetížení, ne? V té fyzické kondici, jo. Že to tělo podle mě tam musí dostat mnohem víc zabrat. Ne? Protože máš ty skoky v těch rychlostích je obrovský a v krátké době, že? Máš tak. Prostě přetížení, jdeš. Ptal jsem se Kai Abraham a říkal, že nejrychleji asi 350. Ano. A když si představím v tom Brně tu cílovou rovinku těch 350 a potom tam tu vracečku, kde jedeš na dvojku, na jedničku, nevím, tak to musí být jako na ramena, na záda, na ruky, úplně šílené. Určitě, no. Já vždycky vlastně po zimní přípravě mě na prvních předsezonních testech nejvíc bolelo za krkem. Protože tak to je nejhorší, no. Ta krční páteř. Já teď poslední dva roky jsem to trénoval, měsíc před vlastně první předsezonníma testama, IRTA testama v tělocvičně, ale stejně jako ten pohyb úplně nenatrénujete. Trénoval jsem, abych měl silný krk, takže jsem posiloval hodně krk, protože to je důležitý, ale nenatrénujete nic. No. Ale určitě Kaja má pravdu, má v tom obrovské zkušenosti, takže není důvodu absolutně mu nevěřit a myslím si, že to je pravda, protože když se podíváte, tak ta MotoGPčková motorka, ta jde úplně neuvěřitelně, to se vám ježí chlup, jenom když stojíte vedle té trati, tak no, to jsem zažil, ano, to jsou strašné věci. Jenom když to nastartovali, tak jsem měl z toho husí kůži. No jasně, to lidi se bojí a utíkají před tou motorkou. Strašný strach. Tak jako motorka, která má 50-80 koní, však to je jak 3-litrový bavorák, že jo? Akorát, že 3-litrový bavorák váží 2 tuny a tady ta motorka váží 200 kg, nebo 240. Jasně. Takže. Jo. Já si pamatuju, když jsem to poprvé zažil, tak jsem měl vysněl pocit, že jsou všechny ty motorky pokažený, protože to má takový divný zvuk. Ano, takový. Takový no, jako si jo. Chlání, takový ano, jako. Ano, se tam říkám, hádá. Proč no? Se to papi neseřídí, tak jako. Jo, jo. Divný, ty válce jako. Se tam hádají. Ale pak jak to pustili, no tak písty. To úplně to ti krev z uší, jako. Strašný. Je fakt to tak. Strašný. Je to tak, přestava, ale je pravda, že ještě se vrátím tomu Rookie Cupu. Viděl jsem závod ještě s Filipem Salačem před myslím 2 rokama v Brně, ale to je taky mazec. To je jako tam, ty kluci si nedarujou v teda nic, to je opravdu čistokrevný závodění. Tak mi to přijde. Žádný taktizování, prostě zalehnout a hrčím to a nějak to dopadne. Tak, tak. A ti kluci, oni jsou blázni, oni jsou nevybouření v tom Red Bull Rookie Cupu, to je válka, to je sebevražda v podstatě, protože oni co tam jsou schopní prostě vymyslet, jo, a nedomýšlí o to, absolutně to nemají domýšlené, ti kluci jsou mladí, neskušení, v podstatě neví, kolikrát ani co dělají, prostě brzdí úplně někde za limitem, kdy je naprosto jasné, že to nemůže vyjít, jo, prostě se zapomenou ti kluci, tak to je, jako, já bych, ani kdyby mě za to teď platili, tak bych nešel do Red Bull Rookie Cupu, protože to je fakt jako, to je sebevra, trošku, no, taková, to je džungle obrovská. Já si myslím. Ale je fakt, že zase, když tím projdeš potom, tak už jsi jako dost docelený a toho dost umíš, jako. Přesně tak, jo. No a prosím tě, co ta tvoje kariéra teda? Začal jsi vlastně teďka, jsme skončili u toho, jak teďka donesl ten balík peněz, jezdíš na aprilce a jaký to bylo, jako mě, líbilo se ti to, dařilo se ti. Bylo to skvělé, že no. Jsi měl potom postupem hrozně dobrý výsledky, aspoň teda. Ano. Já jsem měl trošičku smůlu na výběr těch týmů a nikdy jsem se nedokázal dostat do toho top týmu. Jediné, když jsem měl top tým, tak byl 2014 to Calvo. To už se vlastně jezdili ty čtyřtakty. A to byl topový tým. To prostě mě tehdy ta firma Redox zaplatila top tým.
to vlastně bych řekl, že je strašně důležité mít nějakého silného sponzora. Stačí jeden, není potřeba mít 20 sponzorů a ta motorka nemusí vypadat jak zlaté stránky, ale je potřeba jeden hlavní generální sponzor, toho já jsem měl a bez toho by to absolutně nešlo. Bych vůbec jakoby, bych v tom světě se drval třeba 2-3 roky. Jako znamená to, že čím lepší tým, tím víc peněz musíš donést. Tak, přesně tak. Přesně tak. A nebo pokud máte natolik dobré výsledky, tak ty top tým si vás jakoby zaplatí. Jo, ale to se mi nikdy nestalo. Já jsem vždycky byl okolo toho 10. místa, vlastně od roku 2014 jsem těch x sezon prostě vždycky skončil 8., 10., 11., 10. a tak. Vždycky jsem nazbíral v té sezóně okolo 100 bodů, takže to takto nějak vyšlo, ale nikdy jsem tam neměl takový ten jeden top moment, aby si mě prostě někdo koupil. No a v tom roce 2014, když jsem měl v Kalvu, tak to byl nejdražší tým. A tam tehdy jsem měl čest prostě spolupracovat s top lidma, jo, ať už s Estebanem, který je dneska šéfmechanik od Mavericka Vinaleze, nebo Ideáliem, který je dneska osobní trenér Valentina Rossiho, nebo třeba s Pablem Nietem, který dneska má x let už v stáji, jak v Moto3, tak v Moto2, vlastně Team Sky. Jo, s takovýma to hvězdama, prostě s kočkama. Nie, to je veliká legenda. Nie, to je obrovská legenda, no a vlastně tehdy ještě žil a já jsem se tam s ním setkával a to bylo neuvěřitelné. Já když jsem si s ním povídal, tak prostě každá věta, já jsem to hltal, ty jeho slova, protože co on řekl, tak to prostě byla zkušenost, nebo to bylo prostě za jo. Přinesl to i výsledek potom tady toto? Určitě. Ano, oni tehdy mě řekli na prvních předsezonních testech v Jerezu, mě řekli, že pokud my budeme s tebou chtěli udělat hvězdu, nebo my když budeme chtět tě udělat rychlým, tak tě uděláme rychlým. Jo, to mě řekli. A já jsem prostě na něčem měl a říkám, jak to dokážete, ne? Prostě neodpověděli mě, ale měli pravdu. Měli pravdu a tehdy mě se začalo strašně dařit a oni mě sekli, protože problém byl ten, že tam spolu se mnou jel ještě jeden Španěl, Isaac Vinales, což je vlastně bratranec Maverika, a taky Eric Granado, což je Brazilec, takže my jsme tam byli tři tehdy v tom týmu. No a jim se nelíbilo, že prostě Corfield vystrkuje růžky a že je hodně rychlej, tak prostě mě sekli a já jsem to nevěděl. Já jsem si nemyslel, že se něco takového může stát, ale potom po sezóně mě to řekli, jak ten Ideálio, protože jsem s ním měl krásný vztah a ještě mě to řekl Sergio, což tam byl telemetrik tehdy, tak po závodech ve Valencii, kdy prostě už bylo po všem, skončila sezóna, tak mě vzali tak tím španělským stylem prostě okolo ramen a řekli mi, že prostě někdy v polovině sezóny prostě došlo na řízení, že my musíme na Izáka, musím toho Izáka zkusit udělat rychlého. A tak to bylo. No a tam jsem si to tehdy poprvé v tom roce 2014 vlastně uvědomil. No všichni jsme si to uvědomili, že je to všechno jenom jedna velká prostě hra, politika a prostě, že ten svět není úplně spravedlivý. No. A politika ve prospěch koho? Jako těch velkých zemí, těch Španělů, Italů? Tak přesně nebo? Tak. Ti jsou tam protlačováni v tom našem světě motorkovém. To asi ví každý fanoušek, který to sleduje, tak to dokáže prostě tak nějak vnímat nebo chápat nebo prostě nemusíte být ani moc chytrý na to, abyste na to došel. Jo, prostě to tam tak funguje, bohužel v tom světě, protože vlastně Dorna je španělská, Irta je anglická, vlastně tady ty dvě organizace to tam řídí a oni mají vlastně ten zájem na tom, aby vlastně tam byli nejrychlejší ti Taloši než Španěláci. No dobře, takže skončila ta sezona 14, trošičku deziluze a potom si v tom, ale ty tvoje nejlepší výsledky vlastně přišly až potom, ne? Když jsi měl ten Silvestr byl kolik, 2.16? Nebo? Vlastně to ne? Bylo 2.15. To bylo vlastně rok na to, když jsem přestoupil k těm Malajcům, ale to vlastně jenom platili Malajci a zázemí bylo v podstatě, kde bylo zázemí. To nebylo nikde, to bylo tak nějak kamion, tak to pendloval v Evropou a vlastně to byla největší směska tým, tam prostě byl Francouz, byli tam Španěláci, byli tam Holanďané, byli tam Angláni, Italové, jo, a teď tam byl vlastně Čech tam byl Jakub Korfejl, Čech, pak tam byl Khairuddin, což byl Malajec a
celému tomu šéfoval Stigefeld, což byl Švéd, takže to bylo prostě, tam bylo tolik národností, my jsme prostě, když jsme se slítávali, tak jsme se slítávali z celého světa vždycky někam, než jsme odcestovali potom třeba do Texasu nebo do Argentiny na závody. A to byl hodně zajímavý tým, ale byl to takový family tým a mě to tam přestalo bavit, oni mě chtěli, abych zaněl i třetí sezonu v roce 2017, ale tam já jsem vlastně udělal to rozhodnutí, že jsem šel do toho Peugeotu, protože mě Mufadal, což je vlastně nejvyšší šéf té Mahindry, tak mě sliboval hory doly, takže jsem vlastně přestoupil k Peugeotu. To byl přestup, kdy vlastně oni si mě zaplatili, to vlastně poprvé v životě, ano, jsem byl placený jezdec, takže mě prostě nabídli hromadu peněz a já jsem si říkal, OK. Takže tam si nemusel nic přinášet. Ne, takže pojďme to zkusit. No a to bylo asi takový, ne zlomový bod, ale největší chyba v mé kariéře, že jsem prostě se rozhodl utéct od těch Malajců. Ale vlastně já jsem, lidi nevíjou ten pravý důvod, protože já jsem vlastně utekl od těch Malajců, od toho Stigefelda. To byl party team. Jo, tam se jezdilo prostě party na ty závody a ti mechanici určitě jakoby byli, rozuměli tomu, ale nebyli to žádní prostě špičky v oboru. A zároveň prostě tam se vždycky dívalo na hodinky, OK, 5 hodin odpoledne, tak jo, balíme a valíme na hotel, prostě do bazénu a odpočívat, takže... Jako profesionalita. Přesně, tam chyběla obrovská profesionalita a tah na bránku. Jim stačilo, když Corfield jížděl 10. jo. Oni neměli ambice prostě na pódium jezdit, jo. Vyhrávat závody vůbec. No a to se mně nelíbilo, to prostě po těch dvou sezónách jsem nebyl už ochotný to akceptovat. To ty si říkal o sobě před chvíli, že jsi ambiciozní, tak tohle tě muselo vadit. Tak, no, toto mě ohromně vadilo a vlastně všechno se to semlelo tehdy v tom Mizánu tak strašně rychle, ty okolnosti, že vlastně tam doletěl i ten majitel toho týmu, ten Razlan Razali, což je vlastně ředitel, nebo jak to říct, možná i majitel Sepang International, což je vlastně okruh závodní v Malajzii. A ten prostě tam doletěl s hotovou smlouvou, že to mám podepsat na další rok, že jsou se mnou spokojení, že budeme přecházet na Hondu a všechno bude dobré a pojedeme na ty pódia. No ale já jsem tehdy, prostě to bylo asi nejtěžší jednání v mém životě, kdy já jsem prostě to ze sebe ani nedokázal prostě vydat, že s nima chci skončit. Oni to netučili, ale já už jsem měl prostě podepsanou smlouvu, já jsem půl hodiny předtím, než jsem šel na to jednání s nima, jsem to podepsal v tom Peugeotu, jo, abych to měl jisté. No a říkám prostě, bohužel, jako jednak jste teda nesplnili spoustu podmínek, jo, který jste měli a hlavně se mi nelíbí tyto věci a on tam o mě začal usilovat a prostě on je neuvěřitelný hráč, jakoby, jo, a všechno a to bylo hodně složité tehdy a z toho jsem měl hodně zamotanou hlavu a nevěděl jsem, jestli jsem udělal dobré rozhodnutí nebo ne. V Mahindře mě naslibovali hory doly a já jsem jim věřil, neměl jsem jediný důvod jim nevěřit, protože ta Mahindra prostě skvětala a šla nahoru a to mě bavilo prostě sledovat toho Baňájovu a Spara nebo kdo tam jezdil, Martin, jo, a ti kluci prostě fakt to jelo a všechno bylo dobré. Já jsem si říkal, OK, tak prostě pomůžu jim s vývojem, mě baví vyvíjet motorky, protože jsem těch motorek zkusil v mé kariéře hromadu, jo, Rámu, Kalex, FGR, FTR, prostě KTMky, Hondy, jo, Barco, mrak různých motorek, takže mě to baví vyvíjet motorku, myslím si, že to dokážu i hodně dobře cítit. No a říkal jsem si, proč ne, prostě, pojďme to vyzkoušet, no a nehledě na to, že vlastně jsem byl i placený, takže. Ale peníze nejsou všechno, spousta lidí si myslí, že prostě, já si myslím, že každý v životě pozná, že vlastně peníze jsou vlastně vůbec nic, že nic neznamenají. A to jsem si tam uvědomil potom, no a já jsem se na to strašně těšil, protože se mě líbili ti lidé a hlavně teda i ten manager, ten Terrell, který tomu šéfoval, tomu týmu. A viděl jsem nebo cítil jsem z něho, že to se mnou myslí dobře. No, takže když jsi měl taková očekávání od toho nového týmu a tak a teď říkáš, motorka nejela, tak to muselo být dost velký rozčarování. To jsem tak jako mám představu, že je to vlastně firma svým způsobem a že teda tam musela být taková nervozita jakoby všeobecná, ne? Že oni možná se na tebe dívali, jestli s tím nejezdíš zbytečně pomalu a ty to znaně, že to blbě ladí, nebo jak to pak probíhá, když to očekávání není naplněné? Oni vlastně vyrobili z gruntu nový motor na tu sezónu, ale ten motor byl ještě pomalejší než ten předchozí.
A oni to věděli vlastně od druhého závodu sezóny v Argentíně, kdy jsme dostali strašně na frák a ta motorka couvala na rovince. Já jsem tam měl prostě top speed o nějakých 15-16 km v hodině menší než KTMky a Hondy. To všichni viděli a tam prostě tehdy jsem pochopil, že ta sezóna bude stát za prd, ale pořád jsem v sebe nacházel takovou tu motivaci a to jediné, co tak myslím poslední dva nebo tři závody sezóny už jsme se na to vykašlali, protože to už jsme jenom dojížděli, to jsme věděli, že už ty motory nestojí za nic, protože mají najetých hodně kilometrů, takže tam to fakt už to prostě to byla ta naprostá katastrofa. Tam jsme se snažili vlastně už jenom to dojet prostě nějak tu sezónu. A vlastně i se vědělo po polovině sezóny, že vlastně ta Mahindra ne že zkrachuje, ale že skončijou, proto nemá dál význam, protože už nevíjou jak dál. No a byla to hromná škoda, no. A další takový prostě v té mé kariéře prostě zlomový moment nebo okamžik, kdy vlastně jeden byl v tom Red Bull Rockies Cupu, kdy KTMka oznámila konec, kdy já jsem se tam konečně dostal do toho světa. No a potom další byl tento, kdy prostě ta Mahindra v tom roce, kdy já jsem vlastně za něj jel, byl jsem nejrychlejší na té motorce, tam vlastně bylo šest Mahindr tehdy v tom závodním poli. Já jsem byl nejrychlejší za pleť pámbu a to byl takový můj cíl, prostě být aspoň nejrychlejší na ten Mahindře. No a oni potom vlastně oznámili ten konec, no a já jsem se musel rozhodnout, kam půjdu dál, no. Má šance se vrátit do toho předchozího týmu, který to u tebe tolik stál, byla nebo nebyla? Nebyla, protože by zase měli jiné piloty a prostě tam jsme se rozešli ne úplně v dobrém, takže... Oni se asi urazili, ne? Trošku jako... Hodně se urazili, hlavně teda ten Razali. Ale já jsem to udělal tak, že prostě, aby jim nechyběl žádný pilot, tak vlastně jsem zašel za Ayumem Sasakim, který vlastně tehdy vyhrál v tom Izánu Red Bull Rockies Cup. Byl to vítěz a já jsem mu řekl, Ayumu, prostě zítra tady budeš mít místo volné v tom týmu. Tak tam prostě zajdi s Půjčem. Půjče vlastně Borec, který se staral o Pedrozu několik let. On je jeho manager. Toho Ayumu Sasakiho a říkám prostě zítra ti dám jenom pokyn, kdy tam máte jít, kdy já vlastně jim to oznámím, no a nakonec on za ním potom jel, no. Takže prostě takové masakry, no. Právě s tím Norodinem, s tím Malajcem. No a já jsem vlastně potom z roku 2017 na 2018 jsem zůstal v tom týmu, ale vlastně Peugeoty se prodali různě do Španělska a tak, do španělského mistrovství a vlastně ten tým nakoupil KTMky. A tam potom vlastně jsem zaregistroval nebo zaznamenal jsem vlastně nejlepší sezonu v mé kariéře, ten rok 2018, když jsem jel vlastně u Němců, u toho Floriana Prustla. Ten tým se jmenoval Prustl Redox GP a vlastně tam jsem měl s tím Markem Bezekým, který vlastně celou sezonu jel o titul mistra světa, se tam přetahovali s Martinem. Takže to bylo dobrý, to bylo takové jako zlepšení nálady a chuti. Obrovské. A jak pro ně, pro ty majitele toho týmu, tak i pro mě, prostě pro všechny. Tak si z toho užil. No a už se pomalu blížíme jako do roku 1920, co bylo pak teda. Ano. Tak vlastně v polovině sezóny 2018 jsem se dozvěděl, že takým zvláštním stylem, že vlastně budu mít po boku svého krajana, Filipa Salače. A já jsem věděl, dneska už to můžu říct, že od začátku jsem věděl, že to nebude dělat dobrotu, jo, no, do médií a takto na venek jsme se museli tvářit, že všechno dobrý zalitý sluncem, ale to prostě nemůže fungovat. To jako, ať si říká, kdo chce, co chce, to prostě nejde. Co myslíš, že nemůže fungovat? Aby prostě dva kohouti na jednom, jak se to řekne, na jednom hnízdě, na jednom smetišti, to prostě to nefunguje. No dobře, ale vždycky jsou v týmu dva jezdci, ne? Přece. Tak přesně tak. A v čem byl tady problém? Tak problém byl ten, jak to bylo ze začátku nastavené, jo. A já bych se k tomu asi úplně nevyjadřoval, protože bych možná řekl víc než chci, nicméně s Filipem jsme měli krásný vztah a on je mladý talent, který je určitě ohromně rychlý. A já mu hrozně fandím, držím mu palce a myslím si, že jsem ho hodně věcí naučil. On mě měl jako za velkého učitele.
a myslím si, že mu ten jeho tým okolo něho nemohl sehnat lepšího učitele než právě Kubu, protože jsem Čech, že jo, takže se tam určitě naučil mrak věcí v té minulé sezóně a byla to hodně funny sezóna, spoustu krásných momentů, ale bohužel se nám prostě nedařilo tak, jak bychom chtěli. A vlastně nejhorší je, že vlastně loňská sezóna nám se nedařila, my nevíme proč. To je to nejhorší, jakoby, jo. Vždycky jsme věděli nějaký důvod, ale loni jsme úplně to nedokázali prostě uchopit, úplně specifikovat. A prostě byly závody, kdy třeba v Mugellu nebo v Barceloně jsme byli úplně poslední, nebo jo, 25 a výš, a pak jsme dojeli do Assenu o 2 týdny později a prostě já jsem tam téměř vyhrál závod. Jo, takže to bylo hrozně zvláštní, já jsem si to nedokázal vysvětlit. Jediný problém, co tam byl, co jsme hodně řešili, tak byl můj šéf mechanik, kterému odešel vlastně ten Florian Prusl. On je taková hodně specifická figurka v tom pedoku. On má 30 let a je to vlastně majitel a zároveň i manager týmu. Ale pozor, on na ty závody nejezdí a když doletí, tak doletí třeba jenom na sobotu a v neděli ještě před závodem už letí dom. Takže prostě hrozně zvláštní týpek, který po každé sezóně vyhazuje třeba 5 až 6 lidí v tom týmu. Takže on to neutváří ten celek, on to prostě nestaví. Jo. Takže prostě na to má svůj názor a dělá to takovým jiným způsobem, který si myslím, že je určitě špatný. Nikdo to tak nedělá, protože každý ví, že jo, jak to funguje. No a toto byl trošičku problém. No a on si vlastně asi nedomyslel nějak, že tomu Hektorovi, což je vlastně můj šéf mechanik, bude chybět ten datař, protože Hektor nerozumí datum. On je trochu technik, jo. Je to sice učitel z Monlau School ve Španělsku, ale takový ten učitel, který tomu úplně moc nerozumí. Řekl bych, že v mnohých věcech jsem ho učil já, nebo jsem byl mnohem rychlejší na tom počítači než on. Já jsem mu prostě vždycky řekl, víte, jak to je, ten trénink trvá 40 minut a my to jedeme třeba na tři výjezdy. Jo? Tudíž se dvakrát dvě zastávky. No a během té zastávky musíte stihnout hromadu věcí. Musíte nejenom tu motorku načíst, jakoby načíst data, stáhnout do počítače, ty tam promítnout, vyhodnotit je a tím, že vyhodnotíte, tak uděláte nějaký závěr, který potom aplikujete do té motorky, tím mechanici a potom můžete dál na trať. Jo? A toto musí proběhnout během třeba 3-4 minut, což je prostě... To je docela tempo, no. To je jako tempo. No a ten borec prostě, když minutu jenom načítá data a potom dalších 10 minut mu trvá, než vlastně rozklíčuje, nebo než vůbec najde do té zatáčky, kterou já potřebuji. Já mu řeknu, OK, Hektor v 6. a 11. a ještě 18. zatáčce, jsou to dvojkové zatáčky, levé, a tam mě to přední kolo utíká, jo? Nebo skáče, nebo něco to dělá. Nejsou tam hrby, mám dobrou stopu, všechno dobrý, ale prostě ta motorka nefunguje, ten podvozek. Já mu to řeknu, ale on než prostě vyhodnotí tady ty 3 zatáčky, stačilo by, kdyby vyhodnotil jednu a porozuměl tomu, co to dělá na té telemetrii, protože ta motorka má 130 čidel, takže tam vidí úplně všechno, jo? Tam a když si prdnu na té motorce, tak on to vidí. No a prostě když mu to trvá týden, tak je to špatně. No a on tam právě, jemu chyběl ten Samu, což byl výborný telemetrik, datař, který tam byl právě v tom roce 2018. No a toho jsme přišli, nebo ne, že přišli, on ho vyhodil, ten Florian Prustl, ten majitel. No a Hektorovi, mému šéf mechanikovi, chyběl tady ten člověk, no on byl docela rozklíčový, no. Mm-hmm. Takže prostě takové to věci. A vy, ještě se vrátím k tomu Filipovi, že mi to úplně nedá, lidi to bude zajímat. Mm-hmm. Vím, že jste měli spolu nějaký spor, kdy jsi říkal, že před tebou schválně spadl na motorce, nebo jestli já to mám z médií, já nevím samozřejmě. Ano, vím, o čem mluvíte. Ale ještě já bych jakoby čekal jako člověk zvenku, že právě když jsou dva Češi, se domluví, můžou si poradit a tak dál. Mm-hmm. Ale ta konkurence je v tom taková, že ty jakoby každý máte svůj soukromý tým a vy spolu jako bojujete, nebo si jako nepomůžete, nebo v čem je tam jakoby problém? Tam to tak bylo právě bráno. No. Jo? To tak bylo bráno a tam byla válka. Já si myslím, že tam byla válka zvenčí, jakoby na všechny fronty se hrálo, se bojovalo na všech frontách, ale my s Filipem jsme byli obrovský kamarádi. A my jsme se strašně bavili, my jsme si to užívali, my jsme prostě
měli fakt jako good times, jo, během té sezóny, ať už prostě dovolená v Thajsku, nebo prostě když jsme letěli, přelítali z Argentiny do Texasu, tak jsme prostě spolu strávili 10 dní ve Spojených státech amerických, jsme tam prostě přejeli celé státy autem ještě s jedným kamarádem, který tam za náma doletěl, takže opravdu to byla skvělá zábava, všechno bylo dobré. Ale potom přišel nějaký budový zlom, kdy vlastně se to vyhrotilo mezi námi tím, že vlastně tady v Brně, v první zatáčce, myslím, tam došlo ke kontaktu Binder s ním a vlastně doplatil jsem na to já, nebo nedoplatil, to není podstatné, prostě já jsem se údajně měl vyjádřit v médii tak, že nějak proti Filipovi, jak to tam bylo, že prostě, jo, já jsem měl říct, že vlastně se nevyhrává závod v první zatáčce, což je samozřejmě pravda, jako závod v první zatáčce ještě nikdy nikdo nevyhrál, že v žádném sportu motoristickém. Takže prostě závod se nedá vyhrát v první zatáčce. No a jeho se to dotklo a vlastně zavolal mě, kdy mu to nějaký novinář řekl v neděli po závodech ve 3 hodiny, tak mě volá a říká, prostě nadává mě s prostýma slovama a říká, co si to dovolíš, o mě tvrdí takovéto věci a tak. No a to se mě hodně dotklo, protože já prostě si vždycky celý život říkám, jako před nikým se nepovyšuj, před nikým se neponižuj a prostě to mě hodně, hodně vadilo. Tehdy po tom závodě, kdy prostě jsem odvedl skvělý výkon, aby mě prostě takto ponižoval. Ne veřejně, ale takto po telefonu. Ani ne mezi 4 očima. No a potom vlastně úplnou náhodou nějak si tam ocitl nějaký týpek z Blesku. No a ten se mě vlastně vyptával na tohleto a ten to vlastně celé nastartoval a vypálil to ven. No a potom z toho vznikla tady ta kauze. Vlastně na základě jedné věty, že já jsem prostě řekl tady tu pravdivou větu, že prostě závod se nevyhrává v první zatáčce. Jeho to určitě mrzelo, protože nepokračoval v závodě, vlastně spadl. No a já jsem vlastně to ze zadu dotáhl až na tu 9, takže to byla taková zajímavá neděle pro české barvy, ale prostě potom vlastně to takto pokračovalo a mělo to obrovskou dohru. Zapojí se do toho vlastně i můj generální sponzor, který si nás sezval a sezval si naše otce, jo, a měli jsme prostě takovou poradu nebo takový meeting hodně, hodně nepříjemný v Rakousku, kde nás hodně pokáral, trvalo to asi 2 hodiny a byli jsme z toho hodně špatní a museli jsme si podat u stolu ruky a tak. A myslím si, že to uchopil hodně dobře a že udělal správný krok a vlastně od té doby zase prostě extrémní kamarádi a všechno dobré, jo. Ale vlastně byla to ani ne tak válka mezi námi, jo, mezi mnou a Filipem, ale spíš válka vyvolala zvenčí prostě média. Tak je šance teďka to vlastně tady uvést na pravou míru, tak jsem rád, že jsme to nakousli. No a co ten konec té kariéry, jako vlastně zničil nic. Skončil nám Kai Abraham za měsíc nebo za 2, 9 přesně, skončil Kuba Konfail, to je takový jako pro českého motocyklového fanouška žádná hitparáda, to poslední období. Co se u tebe stalo, nebo co vlastně byl ten důvod, že jsi zanevřel na závody? Tak já jsem strašně rád vlastně teďkom skrz ten koronavír, který řádí, že se vlastně nejezdí. To mě spousta lidí teďkom říká, ty jsi to věděl, ne? Ty jsi to věděl, nebo jsi to tušil, nebo něco, že se stane. Říkám, nevěděl jsem vůbec nic. Jediné co, tak čtu média, tak jak ví, to je všechno, co můžeme dělat, jo, a věřit těm médiím, kterým se to nějak věřit nedá, takže, a to je další věc. A vlastně tam se stalo to, že já jsem do toho týmu musel zase donést obrovský balík peněz, protože jsem vlastně přestupoval od těch Němců po 3 letech s nima strávených ke Španělákům a všechno bylo dobře nastartované. Já jsem prostě celý prostě strávil tréninkem v Itálii, prostě dostěhoval jsem se tam a byl jsem tam až do 23. prosince. Já jsem doletěl nebo autem přijel na svátky domů a pak jsem zase měl naplánované, že celý leden
strávím tréninkem právě už v Barceloně s týmem, o kterém si myslím, že je výborný, že mají skvělé lidi, proto jsem vlastně do něho přestupoval a podepsal jsem smlouvu, která prostě nebyla úplně nějak moc výhodná, ale tak to by vůbec nevadilo, protože jsem si myslel, že prostě ty plusy budou převažovat nad těma minusy, no ale problém byl ten vlastně, proč já jsem byl donucen učinit tohleto rozhodnutí, byl ten, že vlastně mě odešel sponzor, který ještě ani nepřišel, jo. Prostě jeden Slovák mě tahal za nos, nejedná se o firmu Redox, úplně jiný člověk, který s ním vůbec nemá nic společného, prostě od minulého léta, vlastně od závodu v Brně tady u nás, prostě mě sliboval nějakou částku finanční, no a já jsem s ním neměl podepsaný žádný papír, jediné co, tak mám prostě v iMessage a ve WhatsAppu a v mailu kilometry zpráv prostě od něho. Dělal jsem pro ně hodně věcí a tak během vlastně toho roku. No ale potom, když došlo na lámání chleba, tak prostě se ztratil najednou ten člověk. Já o něm vím úplně všechno, jo. Od velikosti bod, protože jsem mu dával prostě týmové hadry, až po to, kde bydlí, jo. Číslo občanky a všechno, ale za to si jakoby nic. To nejsou peníze, no, jasně. Přesně tak. Takže vlastně mě vypadl tady tenhle ten obrovský článek. Já jsem nějaké peníze na sezónu měl, ti sponzoři do toho zase chtěli jít, ale prostě problém byl tady tenhle ten a já po tolika letech ve světě jsem prostě nebyl ochotný akceptovat to, abych si to vlastně jakoby platil sám, no. Jo, to, ať se na mě nikdo nezlobí, ale nemůžu to dotovat, to nejde. No, takže se zrozil, prostě skončím úplně. Bez alternativy třeba zkusím superbajky, zkusím něco, nebo prostě řekl dost. Jako. Tak já nechci to dělat. To není jednoduché rozhodnutí, ne? No, nebylo to jednoduché, ale tak přemýšlel jsem nad tím hodně dlouho a měl jsem na to, si myslím, že dost dlouhou dobu. Mm. A nechci dělat tu chybu, prostě jenom oddálit ten konec. Tu chybu tady dělá hodně lidí a pro mě není zajímavé jezdit superbajky nebo nějaký nejčí šampionát. Prostě v mých očích je MotoGP ten nejprestižnější šampionát a nejkrásnější na světě. A prostě jezdit španělský mistrák nebo superbajky, na které vlastně chodí za ten víkend 15 000 lidí a nemá to žádnou prestiž. V podstatě je pro mě nezajímavé a pro ty mé sponzory taky. Takže i kdybych to chtěl jet, tak můžu. Já jsem dostal x nabídek ze Superbike nebo ze Supersportu, ale jak říkám, prostě když dokážete se prát do pódia v paddocku MotoGP, tak já nevím, já si myslím, že jsem nějakou stopu zanechal a začínat od znova v nějakém dalším šampionátu v 27 letech asi by nebylo úplně nejlepší a myslím si, že by mě to vnitřně nenaplňovalo. Jo, že jsem prostě splnil to, co jsem chtěl, jo, dokázal jsem tam jezdit na nějaké úrovni. Vlastně v podvědomí lidí asi zůstanu, samozřejmě sejde z očí, sejde z mysli, což je naprosto normální, ale my jsme malá republika, moc lidí tam nebylo, takže myslím si, že tady je to umocněné tím, že na mě lidi nezapomenou tím, že vlastně tam nikdo nejede už, jediný, kdo tam zůstal, tak je Filip, kterému fandím a držím mu palce. A jak říkám, no prostě oddálit konec je lepší prostě tu stránku otočit a začít psát novou, jo. Já si myslím, že mám velký přesah a mám spoustu kontaktů a známých a výborných kamarádů a baví mě i další sporty a myslím si, že se dokážu realizovat v tom světě i jinak, než jenom jízdou na motorce. Takže možná spoustě lidem spadne brada a baví mě prostě mraky jinačích odvětví a vlastně celou kariéru jsem si to dělal sám, jenom svým mocem a právě tady s tím generálním sponzorem, který do toho dává peníze. Takže vlastně jsem byl vždycky jezdec i manager v jedné osobě. Takže nikdy jsi neměl nějakého agenta nebo někoho, kdo by za tebe jednal? Ne, nikdy. Pamatuju si v roce 2014, v Aragonu, kdy už vlastně to je poslední závod před tím turné, těch tří závodů vždycky,
zámořským tour, když jsem v jeden den měl 8 jednání, to jsem prostě běhal z kamionu do kamionu, jo, v 8 týmech, najednou, ne během víkendu, během jednoho dne, to bylo neuvěřitelné, takže, a zvládal jsem to. A já, čím jakoby větší tlak jsem na sebe cítil z této strany, že si musím vyjednat nějaký tým, protože když nevyjednám, tak nejedu, sice budu mít peníze, ale jasně. Od sponzora slíbené, vždycky jsem, oni vždycky dál jenom prostě, kolik máme, s tím můžu spočítat. A paradox toho byl ten, že když jsem vlastně takto vyjednával, tak jsem měl úplně čistou hlavu, nad tím závodním jsem vůbec nepřemýšlel, nemusím vždycky se sedl na tu připravenou motorku a vyjížděl jsem ještě lepší výsledky, než kdybych jakoby se na to připravoval. Takže to je takový paradox. Jo. No a tak navíc tady tyhle zkušenosti s tím jednáním a podobně, tak to je teďka asi to, co vlastně uplatníš v normálním určitě. Životě jako opakovaně, že? Určitě. A když jsi rozhodoval o tom konci kariéry, radil jsi si s tím tátou a s mámou doma, jako co její náhled byl, jaký? Rozebírali jsme to horem sporem, samozřejmě oni tomu zasvětili prostě celý svůj. No právě, život, že tam nebo... jako oni tomu dali spoustu energie, samozřejmě peněz, všeho, jasné, a teď přišel Kuba domů a řekl, tak já končím a měl ani ne 27, a říkali, hele, ještě zkus, nebo naopak. Víte co, já si strašně svých rodičů vážím za to, jak se ke mně chovali v této situaci, protože oni vlastně ani jednou mě nic nevyčetli. Oni ani jednou mě neřekli, prostě my jsme tomu obětovali hrozně moc času, úsilí, energie, financí. Prostě se to tak nějak prostě sešlo. Otec, ne, že by to tušil, ale tak asi věděl. On se mě jenom ptal, jako, co chceš dělat dál a tak. A říkám, že nevím, že mám spoustu jakoby, věcí, co tady běží na pozadí, o kterých on ví. A říkám, prostě nějak bylo, nějak bude. A všechno začíná a někdy končí, že? To je prostě normální v životě. Je to těžké, on stále sleduje motorky a prostě určitě kolikrát i mě prostě naběhnou slzy, to je asi normální, protože jsme lidi a prostě máme city. Mamka se k tomu postavila vlastně tak, že ta řekla, že prostě musím poslouchat své srdce a jít prostě tam, kam mě to táhne, jasně. Což je strašně důležité. A otec teda mě to vůbec nezlehčoval, tu situaci musím říct. On se mě ptal na hodně složité otázky, za které jsem s odstupem času hodně rád. A ten mě to vůbec nedělal jednoduché, ten prostě pořád chtěl, abych to nějak zachránil, nebo abych se do toho vydal. Říká prostě, musíš investovat všechno do poslední koruny. Říkám jako, OK, fajn, ale my se nebavíme o biznise, my se bavíme o sportě. A je jedna věc je biznis a druhá věc je prostě sport, jo, který je nevyspytatelný. A prostě investovat do sportu a myslet si, že prostě vyděláš nebo něco, je hodně naivní. Jo, v tom biznise si uděláš nějaký business plán a nějak seš schopnej to třeba ovlivnit nebo něco a děje se to všechno v obrovských časových prostě dobách nebo ve velkém čase, když to v tom sportu tak vůbec není a prostě jedna sezona vás stojí x milionů korun a jakoby propálit to, to radši udělám možnost to pro celé město nebo já nevím, prostě něco, jo. Ty peníze vezmu a dám to prostě na charitu nebo já nevím. Než tady tohleto, než se bavit. Já jsem se bavil 10 let, myslím si, že jsme se bavili na úrovni, na té nejvyšší možné a prostě tak to je, no. Takový je život a já toho nelituju, jakoby s odstupem času. Samozřejmě mě to mrzí. Mrzí mě to hodně. Svrují mě ruce, prostě říkám si, OK, teď jsem mohl být někde v Texasu nebo v Kataru. Samozřejmě, že prostě, když to vidím, ty kluky, jak tam závodí a jak se perou prostě o ty pozice, tak si říkám, ty vole, teď bych to udělal tak, to jo. Prostě znám tam každý kamínek na té trati a jsou to hrozně zvláštní pocity, musím říct. No, těžko si to umím představit, že to jenom asi ten, kdo tím projde, tak ví. No a ještě mi řekni, prosím tě, k tomu,
těm závodům, než se dostaneme k tvému současnému životu a budoucnosti, aspoň jak to nakousnem. Mluvíš hodně o tom, že to je vždycky x milionů a tak dál. Kolik, ať máme představu, kolik stojí taková sezóna pro jisté toho typu v nějakém průměrném týmu? Dobře, nechci být, to jsou ty špičkovi. V čem se pohybujeme? Kolik jak musíš? Tak průměrný jezdec v průměrném týmu, nebo do průměrného týmu v těch mototrojkách musí donést okolo 300 tisíc euro. 300 tisíc euro. 300 tisíc euro. Na celou sezonu a za to jakoby jezdíš. Za to jezdí. Máš jistotu, že jezdíš, závodíš, prostě starají se o tebe. Jo, přesně. A každou sezonu znovu a znovu, nebo je to vázané na výsledek, že pak můžeš třeba ubrát, nebo? Jo, je to vázané na výsledek. Jo? Většinou se to vždycky udělá, je roční smlouva plus je rok opce. A pokud se ten tým prostě zhodne s tím jezdcem, že chcou spolu pokračovat, tak pokračují a pak se zase nastaví o podmínky. Mm-hmm. Jo? Tým podmínky se můžou měnit tím, že prostě třeba tým se mu nelíbí, že platí tomu jezdci, já nevím, ubytování, tak další rok si ten jezdec to ubytování platí sám ze svého, buď na to sežene nějaké sponzory, nebo se to udělá nějak jinak, nebo třeba jezdí karavanem nebo něco. Jo? Dá se s tím hodně hrát a to. Ale je to okolo 300 tisíc euro a pro nového pilota, který se tam chce dostat, tak třeba 500 000. Jo? Třeba 450 tisíc, to je úplně normální cena. No. A takový ty pronájmy motorek, Kája nám říkal třeba v tom MotoGP, jestli si dobře vzpomínám, že jenom pronájem motorky stojí jen 2 miliony euro na sezónu. Je to možné, no. Jo? To já jsem nikdy neviděl. Ale to se stará tým, to šlo mimo to. Ano, přesně tak, ale to je vlastně třída MotoGP. Tam je to o nulu víc. To je asi úplně jinde. Tam je to o nulu víc, no. A třeba máme tady tu i kombinézu, boty, přilbu, rukavice. To jsou věci, to jsou tví osobní sponzoři, to, co tam vidíme, nebo to jsou týmoví? Ano. Na té kombinéze já mám 5 log, které si tam můžu umístit a jsou to mý osobní sponzoři. Jinak všechny ty loga, co tam vidíte, tak to jsou týmové. Jo? Moje tam jediné, co tak Vaspochovýmer NHK, jo, co tam tak vidím narychlo. Tam mám 3 na kombinéze a potom helma je jezdcová. Kompletně celá. Ta je kompletně celá má a boty taky, ale od Alpine Staru mám prostě jak to říct, nařízení, že prostě si tam nemůžu dát žádné své logo natisknout. Takže vlastně jediné, co kam já dokážu uplatnit nejvíc log, tak je na helmě. Tak je přilba, jasně. Jo, a tam vlastně mám ty své sponzory, jo. Ať už toho Košinga na plexiskle nebo Pole Position, jo, a další. A z těchto těch peněz ty žiješ, jakoby, jo, v tu sezónu? Ano. Toto je tvůj osobní příjem. Toto je můj osobní příjem. Toto takže ty donaseš těch 300 tisíc euro, za to teda jezdí všechno, oni se o tebe starají, ale ty žiješ jako mimo teda přenok tady z těchto peněz, jo? Přesně tak. Že prodáš vlastně reklamu. Ano. Že prodám reklamu tady těm firmám, jo. Tak a povedlo se ti to třeba, když teďka si skončil docela jakoby náhle, tak povedlo se ti třeba se dostat do pozice, kdy třeba nemusíš třeba nějakou dobu pracovat, nebo dá ti to nějaký slušný život, anebo jak se ti jakoby na... Že máme za sebou, že, nebo ty jsi byl na 5 pódiích, takže tvoje výsledky byly dobrý. Určitě si myslím, že jak jsi říkal, zanechal stopu 100%, jako tvý jméno zůstane v análech sportu motocyklového včera a v celém tom cirkusu určitě na pořád, to je jasné. 5 pódií, to jako není málo. Tak je to něco, co dneska může říct dobrý, tak třeba 2 roky s tou vyžiju a mám čas se rozkoukávat, nebo jak to funguje? Určitě ano, to si můžu říct a mohl bych to i udělat, kdybych chtěl, ale není to můj styl, já prostě jsem hledal. Já spíš jenom kvůli tomu, ať máme představu, kde se vlastně pohybujeme, protože obecně vlastně jsi druhý závodník tady z tohohle světa, kterým se tady tak povídáme. První byl ten Kai Abraham a to vlastně ty potvrzuješ to, co on vlastně říkal, že je to docela dost politiky tady v tom biznisu. Mm. Na tu Dornu se tak jako nasazuje docela, že tam tahá za nitky. Mm. Že jo, víme, jaký jsou docela vždycky tanečky kolem velké ceny v Brně, jo, jestli se zaplatí poplatky nebo nezaplatí a tak dále, kolik a jak se to špunuje. Takže v tom se pohybuje asi obrovský peníze. O tom vůbec není sporu. Mm. A teďka jde ta moje diskuze nebo otázka k tomu, jak ten jezdec vlastně v tom se pohybuje, co může ovlivnit, co nemůže ovlivnit a jestli ve finále aspoň to má smysl pro tebe, ten ekonomický, jestli zajezdíš na motorce dobrý, závodíš 100%, jsi sportovec, ale jestli teda máš i tu možnost, že vlastně si jakoby našetříš a trošku dostaneš jakoby další nějakou možnost toho dalšího života.
posunout se někam. Víš co, tam neovlivníš v podstatě vůbec nic. Já jsem se snažil to ovlivnit, třeba teď v tom roce 2019 loni, kdy jsme měli obrovské problémy v tom týmu, jsem se to snažil ovlivnit tím, že prostě jsem tam chtěl dotáhnout novou osobu, která by dokázala tomu mému šéfovi mechanikovi pomoct. Jenže prostě tam se to skládá, to je tak ve vládě, prostě aby to prošlo nějakýma věcma, jo, tak OK, ono to prochází, ale trvá to hrozně dlouhou dobu a stejně jako nakonec to spadne u toho nejvyššího, jo, který to nepodepíše. Takže tak to tam to funguje v tom týmu a jinak, když se vrátím k těm financím, tak určitě to dokáže zabezpečit, ale musí to být hodně, hodně chytrý. No a já tím, že jsem v tom peroku strávil nějaká léta, tak jsem dokázal být chytrý a prošel jsem mraky různých výrobců kombinéz, oblečení, přílep a tak. Já jsem si vždycky říkal, že je v podstatě jedno, v jaké jedu kombinéze, protože když si zlomím ruku nebo něco se stane, tak doktoři to sešroubují, ale nejdůležitější a jediné, co nejde spravit, tak je ta hlava, takže jsem byl zastánce toho, že je potřeba mít kvalitní helmu. No ale potom vlastně v roce 2018 za mnou došly tady tím indonéská firma NHK, která vlastně prodává tam na tom jejich trhu x milionů kusů helem ročně. A ti za mnou došli, že by mě chtěli sponzorovat. No, a ti mě nabídli obrovský balík peněz, který se neodmítá. A vlastně Kája za něj jel, takže jsem řekl Kájovi, dívej na rovinu prostě v Thajsku. My jsme se potkali na trati, říkám, ty vole, nechci ti lézt do zelí, ale oni mě oslovili, bude ti to vadit, když za ně pojedu. Jo, a tak, a zeptal jsem se ho i co si o tom myslí o té helmě, a on mě v podstatě neřekl jedinou špatnou věc, on řekl, že jsou strašně hladoví, že to nová, že se do toho dostali, do toho MotoGP peruku, že jsou strašně rádi, že jsou, a že hlavně strašně rychle dokážou reagovat, jo, když já chci nějakou změnu, tak oni to dokážou udělat. On mě dokonce řekl, že prostě jen ze závodu na závod mu vyvinuli úplně novou helmu, jo, se vším všudy, což jsou neuvěřitelné věci, takže jsem se za ně rozhodl jet, no a tak je dobré mít dobrou botu, no. A mají ty sponzorské smlouvy, ty tvoje osobní nějaký přesah, potom skončila sezóna, tak i ten moment, jako když řekl končím, tak skončily tady ty věci, nebo, nebo ještě teďka třeba, já nevím, se svezeš na motorce kolem Hodonína a musíš mít tuhle přilbu a tyhle boty, nebo jak to je? Teďkom vlastně to dělám, protože že je mám rád, ale nemám ve smlouvě nic, že bych je prostě ještě dalšího půl roku nebo rok. Takže závoděním musel, jo, to skončilo. To skončilo všechno, ty povinnosti. Jasně. Jo, a bylo tady jedna taková nepříjemnost, malinká drobnost, kdy vlastně ten můj tým, do kterého jsem měl přejít na tento rok, tak on vlastně je zavázaný s LS2 a s Virkosem, což je vlastně výrobce oblečení. Takže oni mě šili kombinézu a vlastně já jsem jim potom musel zavolat. Předtím já jsem vlastně tu tiskovku vydal 20. ledna, tak jsem jim asi 18. volal a říkám prostě nepojedu, jo, co s tím mám udělat, protože vy mě šijete kombinézu, ona mě teď jde akorát na cestě z Itálie sem k nám, protože jsem si měl brát do Španělska už na ty testy. A ona je samozřejmě individuálně udělaná, protože jsem byl v Itálii, oni si mě měřili a všechno. Co s tím budeme dělat, a oni, no, tak posíláme ti tam mrak oblečení, tak budeme rádi, když nám to oblečení potom pošle zpátky, ale tu kombinézu si nech, já prostě trénuji v ní a fot se v ní třeba, nebo dělej si s ním, co chceš, takže jsou to všechno obrovské firmy, které nevytrhne jedna kombinéza asi, a zároveň já jsem měl prostě ty smlouvy tak chytře udělané, jo, že prostě mě nehrozí žádný postih, no. Kubo, ještě mi řekni, jaký jsou vztahy mezi závodníkama? Třeba samozřejmě všechny zajímá, a je to logicky nejvíc, že ta hlavně třída MotoGP, ale samozřejmě respekt mají i ty dvě další třídy. A jak se třeba na vás, nebo potkáte se s těma klukama z toho MotoGP, jak se na vás dívali na ty Moto3, nebo ti Moto2kaři, je tam rivalita mezi těma třídama, nebo není, nebo potkal se s Rossim, řekl čau, vole, jak se máš, nebo jaký to tam je? Ano, Rossi, on je takový, on se hodně přetvaří, on je, když vidí kameru, tak hájí, ale potom v soukromí, když tak to cestujeme, třeba jsme, já nevím, v Thajsku na letišti, tam ať už v Argentině, v Tucumánu se potkáváme na letišti každoročně, nebo prostě tam v tom, v Thajsku, tak on třeba úplně nezdravý, jo, když se budeme bavit o Rossim,
taky, kterému jakoby jezdci to hodně stoupl do hlavy, tak je Marc Márquez. Ten taky úplně přestal bavit, ale jeho brácha, třeba s ním si píšu a prostě to je naprosto normální klučina, to je borec, prostě Maverick taky super, Jack super, prostě spousta, Andrea Dovizioso, výborný týpek, který se mnou vždycky prostě si pokecá na letišti, sice pět věd, ale prostě zastaví se a to. Většinou jsem mu vždycky gratuloval a u toho jsme rozebrali pár kol toho jeho závodu. Jsou to všechno normální lidi, úplně normální lidi, jo, někdo se tam snaží být prostě něco víc. Tak je to asi spíš o povaze toho člověka, jo? Přesně tak. Jo. Ale jinak Moto 2 a Moto 3, prostě s těma klukama se tam vídáme a hrajeme spolu, já nevím, prostě ty stolní fotbaly v hospitality a normálně prostě spolu trénujeme, chodíme běhat na tráť a žádná rivalita, bych řekl, že tam nefunguje. Všichni jsou to lidi, kteří vědou, co dělají a vědou, proč tam jsou, a vědou, že jsou rychlí a prostě v tom pedoku. Já si myslím, že dneska každý ten sportovec má svého psychoterapeuta a s ním rozebírá, jak se má chovat a jak se má, že jo, chovat jakoby v normálním životě a na trati a tak. A všechno jsou to lidi prostě, bych řekl, na úrovni, jo, a ti sportovci dneska vědou prostě, jak říkám, jak se chovat, no. No a je teďka, když to zhrnu tu tvoji celou kariéru, je něco, z čeho máš největší radost, co se ti nejvíc povedlo, na co seš nejvíc pyšnej? Já jsem nejvíc pyšnej na své kvalifikační kolo v roce 2018 v Brně. V tom Brně, za to pole position. To je prostě, jako skok v Le Mans, taky dobrý highlight, ale nejvíc je prostě kvalifikační kolo v Brně, kdy sedlo úplně všechno. Celý ten víkend byl dokonalý. Tam nebyla jediná chyba. Tam to já to nechápu. Já nechápu, jak se něco takového mohlo stát. To je prostě. To jsi nejvíc užil. To jsem si užil od začátku do konce. To byl víkend prostě z kategorie snů, kdy tam byli všichni lidi, kteří tam měli být. Mělo to všechno úplně. Myslím si, že to bylo hezké pro mě, pro sponzory, prostě pro tým, pro miliony fanoušků prostě po celém světě, pro lidi, kteří tomu rozumí, kteří tomu nerozumí. To byl báječný víkend, který začal úplně skvěle a skončil ještě líp a myslím si, že ten závod jsem neměl vyhrát, protože tam byli rychlejší kluci, ale mě hlavně nefungovala motorka. To spousta lidí neví, že prostě mě v tom závodě nefungovala motorka. V té kvalifikaci to bylo neuvěřitelné. To jsem byl jako jedno tělo, já motorka. To prostě, co jsem chtěl udělat s tou motorkou, tak jsem udělal. To bylo neuvěřitelné v té kvalifikaci. To fakt byla bomba. To, jako to se poštěstí třeba jezdci jednou za rok, že sedí na tak připravené motorce, kdy víte, že nespadnete a můžete jít za hranou úplně bez problémů a víte, že prostě vás to udrží. Takže to bylo kvalifikační kolo a potom v tom závodě, já jsem tam trochu cukl v těch prvních 3, 4, 5 kolech, ale já jsem věděl, že to nemůžu udržet, protože prostě mě ty gumy odcházely, prostě já jsem to cítil, zatáčku, tak jsem cítil, že to jde prostě do háje. Já jsem věděl, že to nedokážu odjet v takém rytmu. Ten závod a hlavně jsem měl strašný problém s předkem, mě vůbec nefungoval předek, jo, přední část motorky. Já jsem to doháněl nám zadkem, takže jsem prostě se snažil na nájezdech mít plyn, abych prostě měl stabilitu nad motorkou přes zadní kolo, jo, protože to přední pořád něco dělalo, ale když jste na plynu, tak ta motorka je zatížená na zadek a opře se o to, jo, takže má ten grip. A musel jsem mít celý závod takto a nejtěžší je, když potom máte soupeři s těma klukama, kteří vás pořád předjíždí, pořád. A jakmile prostě nepředjedete, tak jste předjet. Jo. Ano. Aby to bylo správně česky. Takže toto je ten největší problém, jo? Že když nepředjedete, tak jste předjet. Jasně. A problém je ten, že když ta motorka nefunguje, tak vy vlastně nemůžete ten svůj styl, který potřebujete, který jsem měl třeba těch prvních 5 kol v závodě. Jo? A toto byl největší problém. Ale zároveň jsem měl geniálně připravenou převodovku, to si myslím, že jsme chytli úplně božský. To nevím teda, jak to ten Hector nastavil, ale to jsem nechápal. Prostě ta motorka jela jak z praku. To bylo,
Já nevím, co tam udělali, jestli tam prostě s KTMky došli před návrhem a řekli si, no tak Corfil, jeho domácí vakace, tak my mu tam nahrajeme nějakou speciální palivovou mapu. Nevím, čím to bylo, ale ta motorka prostě, i přesto, že jsem neřadil úplně na, že jsem nebyl přesný, jo, plus minus to tam lítalo 100 otáček, jo, tak i přesto to prostě jelo do těch kopců, strašně dobře ta motorka, jo, ani se nemusel být tak zabalený. Nevím, prostě asi dobře foukalo, ale tak to foukalo všem, že jo, takže nevím, čím to bylo, ale prostě ta motorka až na to, že nefungovala předek, což bylo špatné, tak byla skvělá. A potom aj to, co následovalo, tak mě potom bylo ještě zlé vlastně asi 10 dní, jo, a problém byl ten, že za týden vlastně následující víkend se jelo Rakousko. No a to byl ten největší problém, že mě se prostě točila hlava. Já mám strašný problém s alkoholem. Já když piju, tak potom to moje tělo to asi nějak nedokáže odbourat a točí se mě hlava ještě třeba někdy 3 týdny. A to byl problém v Rakousku, no, prostě tam... Že bylo moc brzo po Brně. Jo, přesně tak. Jo, po tom dobrým Brně. Přesně tak. Hele, a zmínil jsi ten tvůj slavný skok, že podle mě mediálně seš jednoznačně nejslavnější a už to nikdy neodpáře z těch YouTube a všeho tím tvým slavným skokem v tom Le Mans. Hele. Mm-hmm. Já jsem se na to znovu díval, než jsme se potkali a jako tak, jak nikdo jiný, tak ani já nechápu, jak je to možný prostě. Mm-hmm. Byla to jenom abyste, přátelé, věděli, Kuba jel do zatáčky poměrně prudké, před ním spadl jezdec a on ho prostě přeskočil. Nebo jeho motorku přeskočil. Tak se rozhodl, že prostě v té rychlosti přeskočí. A samozřejmě, myslím si, že to byla zhoda, ale ty nám to buď potvrdíš nebo vyvrátíš, zhoda jakýchsi tvé rychlé reakce, podle mě i toho motokrosového tréninku z dětství, aspoň tak, jak jsem se na to díval, plus štěstí, že vlastně si mohl tu motorku jakoby na ní najet, ona trošku vytvořila takový jakoby můstek, jestli si to dobře, no pověs mi, protože to proletělo celý svět a komentáře byly jenom prostě naprosto unbelievable, prostě neuvěřitelný, to se nikdy nestalo, nikdo to nikdy neviděl, jako. Jakuba Confe přeskočil motorku a počítal bych, že potom volali z Hollywoodu, že je potřeba jako přijet a nějaký akční scény a potřeba nějaký skokany, nebo jak vlastně bylo. Musím teda přiznat, že mě nikdo nevolal z Hollywoodu. To je fakt divný. Ale tak o tom popřím, že možná jim tam pošli YouTube, protože... Ale komentovali to prostě nejrůznější sportovci po celém světě a to z toho videa se vlastně během pár hodin stalo virální video, které obletilo opravdu celý svět a vlastně tam šlo o to, že v celém tom závodě já jsem neměl na to, abych se dostal prostě na první pozici. Já jsem hodně stragloval už jenom tím zůstat za nima v tom háku a za tím Bastianinem a držet se na tom pátém místě. My jsme sice ujeli, ta první skupina těch prvních 5 nebo 6 lidí ujelo, ale já jsem za nima vlál. No ale viděl jsem, protože jsem těch kol mraky, nebo jsem strávil mraky kol za tým Enea Bastianinem, takže jsem viděl a četl jsem tu jeho motorku, že s tou poslední zatáčkou v tom Le Mans má jako docela velký problém a že mu to tam prostě ukluze. Já jsem jenom čekal, kdy prostě tam půjde. No jo, jenže já jsem to čekal celý závod, ale v nájezdu do posledního kola, jo, jsem to nečekal. Jsem to nečekal. Jo, a byl jsem za ním zrovna v ten moment strašně blízko. Vždycky jsem si tam nechával odstup, kdyby náhodou ho to vysadilo. Tak jsem si tam nechával třeba 2-3 metry, s tím, že jsem to jel hodně ze široká a za tou zatáčkou jsem vždycky otevřel dřív plyn, aby ta motorka poskočila a abych se udržel v tom větru, jo. Takže jsem měl jako dobrý plán, všechno strategie dobrý. No jenže prostě v nájezdu do posledního kola, když jsem potřeboval ten slipstream a říkal jsem si, teď ho musím ze slipstreamu vzít, abych ještě třeba se dokázal dostat na to pódium, jo. No. Předjet ho, dostat se na 4. místo a pak ještě během toho kola smáznout třeba Bezekyho nebo Martina. Tak vlastně v ten moment, když mě letěla hlavou ta myšlenka, že teďko musím přidat, abych měl ten dobrý ten, tak v ten moment prostě se to stalo. No ale, jak jsi řekl správně, tam jeho motorka mě vytvořila dokonalý prostě rampu nebo odrazový můstek k tomu, abych vlastně tu motorku mohl přeskočit. No a já dobré bylo to, že já jsem v podstatě, mě se xkrát za tu svoji kariéru stalo to, že před mnou někdo spadl. Jo, v Mugello se mi to stalo xkrát, v Brně třeba v roce 2017 nájezd na cílovku, ta je hodně rychlá, ta zatáčka, před tomu spadl Rodrigo, jo. A vždycky
to jsou takové ty páry, které hodně bolí, protože se jenom nesvezete po tom asfaltě, ale přeletíte přes řídítka, nějak dopadnete. Jo, jo? A to je největší problém. No a já jsem pořád přemýšlel, jak to udělat, nebo jsem čekal na ten moment, až vlastně jenom se ta motorka geniálně natočí k tomu, abych ji mohl přeskočit. No a toto se zrovna stalo. Já jsem zareagoval naprosto skvěle, prostě ještě jsem v tom přidal plyn, úplně plný, z ničeho nic, prostě to bylo ta křivka, byla tak to prostě z nuly na stop, to bylo to. A vyletěl jsem vlastně tím, že jsem byl na plynu, kdybych ho nepřidal, tak by se tam zabořilo oni přední kolo a prostě šel bych zase přes řídítka. Takže jsem přidal v tom, no a asi všechny tady ty věci, které dělám, ať už jet surf, motocross, jo, triál a všechny tady ty různé působí nebo druhý tréninku mě pomohli k tady tomu, abych to ustál. Spojilo. Přesně tak, že? To se tam všechno spojilo. No a já jsem vyletěl do vzduchu, no a největší problém byl ten, že mě explodoval ten airbag. A to byla první exploze airbagu v životě, kterou já jsem zaregistroval, protože jsem předtím neměl žádný pád. Nikdy jsem nespadl, jo, v té sezóně 2018 před Le Mans. No a když jsem vyletěl do té výšky, tak on se nafoukl, jo, a v ten moment jste znehybněný, to jste jako kosmonaut. No a já jsem nemohl prostě tu motorku s ní nic neudělat. No, takže proto, vlastně jak jsem se zabořil tím předním kolem do toho štěrku, do toho kačírku, tak to bylo takové těžkopádné ten dopad. No a... No, ale vypadá to v tom videu, to vypadá jako, že to děláš běžně. Jo? Jo. Že to je taková součást tvýho denního tréninku, že tam teda nic těžkopádného nebylo. Prostě dopadlo a jedeme, pojďme. Ano. No, ten led byl hodně, hodně dlouhý, ustál jsem ho, všechno dobrý, ale hrozně jsem si tam natloukl prostě naši chloubu pánskou. No a to hodně tam bolelo. Tam nemáš airbag vlastně. Tam není airbag, ani suspenzor, nic tam není. No a to jsem šel zkontrolovat hned, jestli tam ještě je. A to teda bolelo hrozně moc. A naštěstí mě teda zbývalo dojedu jenom jedno kolo, ale zase v té kombinézi, jo, která hlavně té speedy, nefungoval ten zpětný ventil toho vzduchu. Takže jsi byl pořád na foukli. Takže já jsem byl pořád na foukli. Jo, takže celé to kolo jsem to musel prostě... To jsi bez pohybu, to tě úplně sevře. Jo. To bylo hrozné. Takže jednak já jsem byl bez pohybu, teď ještě ohromná bolest, normálně na motorce nic necítíte. Jo, když třeba jedete někam na výšku a bolí vás ruka předtím, tak na té motorce to přestanete vnímat, tu bolest. Jo, to je normální, to tak všichni mají, ale to byla taková bolest, že to se nedalo nevnímat. No a vlastně ještě jsem to dojel, myslím, 6. nebo 8., takže to bylo dobré. No. No a jaká byla odezva potom, jako tak z okolí v tom paroku, to museli všichni chodit, blahopřáli, ne? Že jo, všichni došli. To jako velký respekt, všichni, já si myslím. Všichni došli, různé televize a prostě mraky videí a hlavně na Instagramu, to bylo hrozné. Ten mobil byl vybitý třeba za půl hodiny. To bylo úplně šílené. Tak i ty musel být načiný, ne? Velká popularita, najednou jste byli na kamerách. Mm-hmm. No. Jo, neskutečně. Ale teda klobouk dolů, Děkuji. Takže kombinace asi umění a trochu kliky. Určitě. Tak tomu asi patří. Přesně tak, jo. 100%. Dobrý. To tak. Kubo, hele, moc děkuji, jenom poslední otázka, co tady vlastně děláš? Tak čím se teď bavíš a co bude dělat Kuba Confail za rok, za dva, za pět? Máš nějaký plán, vizi? Já určitě chci být věrný pořád motorkám, dělat do tady tohoto odvětví. Mimochodem, ty jezdíš jako i v civilu na motorce? Nejezdím. Začal jsem si dělat papíry, ale vlastně ještě je nemám dodělané. Počkej, jaký papíry? Na motorku. Já totiž nemám papíry, jako by na silnou motorku. Ty nemáš jako řidičák na motorku? Ne, já mám jenom na 50. Ty jako máš 5 pódy, mistrů si světa a nemáš řidičák na motorku? No, je to tak. Fakt? No, vážně. Já se totiž bojím jezdit v provozu. Tak já se třeba mám řidičák a nemám ty pohody, tak já nevím, hele. Každý máme něco. Tak to teda koukám. No, já se totiž bojím jezdit v provozu běžném, protože kamion, ani autobus, ani patník, ani zastávka, že jo, to neuhne. A hlavně vy musíte předvídat a tam nejde ani o to, že by vy jste udělal chybu, ale že někdo jiný za vás udělá chybu. A takže já prostě jezdím v autě, snažím se jezdit ve dražších nebo prostě lepších autech, kde ty deformační zóny jsou větší a kde je hodně airbagu a to. Protože na té trati jste prostě jak mušketýr v té kombinéze, jste obrněný. Jo, to je fakt dneska na takovém levelu všechny ty. To je úplně jedno, jaké se budeme bavit značce. Prostě to je tak vysoko,
že v podstatě je nereálné, aby se vám něco stalo na té trati. Jedině, kdyby vám se selhaly brzdy a letěli jste třeba 250 proti těm balíkům, jo. Ale stejně byste to asi přežil. Možná byste měl urvané nějaké orgány. Takže prostě bezpečnost vždycky musí být na prvním místě a já do toho provozu se nehrnu. Jenom to chci mít, abych to prostě měl, protože mám papíry na různé věci. Dělal jsem si papíry na vírník, mám papíry na loď, takže chci mít prostě na co nejvíc věcí, protože nikdy nevíte, kdy se vám to bude hodit. No a zpátky k té otázce, co budu dělat? Chci se bavit životem. Hrozně mě baví trénovat mladé piloty, to mě baví úplně nejvíc, protože tam na nich vidíte strašně ten progres. Takže máš jako nějakou školu Kuby Confeila? Ano. Ještě nemám teda jakoby oficiálně, ale chci si něco takového udělat. Směřuji k tomu. Mm-hmm. Ti lidi to mají rádi, protože ti kluci mě znají z televize. Rozumím. Jo, a vnímají mě prostě jako svého nějakého hýra, hrdinu. Takže tady tohleto a jinak se hodně bavím tím jetsurfem, takže na prknách jezdím a prodávám je a bavím se tím úplně neskutečně. No a pár takových věcí, které ani asi nestojí za řeč. Nevím, co ještě všechno. Jo, hodně jsem teďka začal natáčet všelijaké videa, protože si mě volají různé firmy, nejrůznější, že mě chtějí prostě na nějakou kampaň, třeba reklamní nebo něco takového. Takže tady tohleto prostě to své jméno používám. A jinak nechám tomu volný průběh. No, teďkom se snažím dýchat a utříbit si to v hlavě, vlastně jakým tím směrem se chci. A hodně se to ve mně mísí ty myšlenky a každý týden prostě mám nějakou novou myšlenku, pak se sem zarazím a přemýšlím. No. Tak jsi mladý kluk, máš za sebou pěknou, bohatou kariéru a v podstatě jsi pořád na začátku toho dospělého života. Takže tak. Máš na tohle svatý právo. Držím tě palce. Děkuju. Moc děkuju, že jsi za náma přijel. Já nevím, jak vy, přátelé, ale já to považuji za velmi zdařilý motoplky, protože nám Kuba ukázal jednak kus sebe, svého srdce, a ukázal nám taky ten svět, v kterém vlastně se pohyboval spoustu let. A pro mě to bylo teda moc zajímavé. Doufám, že i pro vás, že jste si to užili. No a když budete chtít, tak se vás příště podívejte, bude tady zase sedět někdo zajímavý zcela jistě a třeba vás ty motoplky budou zase bavit, tak jak doufám, že vás bavili tyto. Kubo, moc děkuju, bylo to moc, moc milý a držím ti palce v životě, aby jsi opravdu našel pozici, která ti bude vyhovovat. Díky moc. Děkuju moc za pozvání. Ahojte. Čau.